U Boha je má spása a sláva, má pevná skála, mé útočiště je v Bohu. Lidé, doufejte v něho v každé době, před ním vylejte své srdce, Bůh je naše útočiště. Všemohoucí, dobrotivý, laskavý a milosrdný Bože, ve své nevýslovné dobrotě si stále povoláváš nové apoštoly, aby světu zpřítomňovali tvou lásku. Chválíme tě, že jsi nám ve své prozřetelnosti dal pastýře Josefa kardinála Berana. Pohleď na náš národ, který dnešní den jej vítá v jeho domově. Ty jsi ho vyvolil, aby šel po stopách tvého syna a v dobách pronásledování byl oporou církve v naší vlasti. Zhlédni na jeho hrdinou víru, na úplné darování se tobě. Nezapomínej, jak velmi miloval církev svou vlast, jak věrně miloval každého člověka, bránil jeho důstojnost a práva, odpouštěl nepřátelům, dobrem přemáhal zlo. Kéž je pro nás vzorem, inspirací, abychom v zásadních otázkách zůstali pevní, oddaní své víře, svému svědomí i své vlasti. Jeho život ať je pro nás vzácným svědectvím věrnosti Kristu, církvi a lásky k vlasti, a to na přímluvu svatého Vojtěcha, svaté Anežky České a všech našich zemských patronů. Amen. Otče kardinále, vítejte ve své vlasti, ve svém domově.